vítejte. Projekt Pojď hrát hokej asi většina z vás velmi dobře zná. Projekt Českého svazu ledního hokeje, který si dává za cíl nejen hledání nových talentů, ale samozřejmě také zlepšení všeobecné pohybové gramotnosti dětí. Stejně jako v minulých letech, i letos je nedílnou součástí projektu Pojď hrát hokej Týden hokeje. Letos konkrétně na 156 místech v České republice. Jak napovídá můj dres, dnes jsme v Blansku. Pro děti i rodiče je nachystáno spousta zábavy a spousta informací. Jdeme na led. Organizovat tuhle akci není nic jednoduchého, jde o to hlavně zorganizovat trenéry. Celá příprava začíná už jenom medializací, roznášení letáků, na veřejné bruslení, do školek, do škol. Různý semináře se pořádali na tohleto téma a výsledek si myslím, že se povedl. Generálním partnerem projektu Pojď hrát hokej je společnost Kaufland a tváří celé akce olympijský vítěz na Gána Jiří Šlégr. My děláme různé nábory pro to, aby děti sportovali, ne aby bezprostředně hráli hokej. My jsme si to samozřejmě strašně přáli, ale obecně ten sport stmeluje a hokej obzvlášť v naší republice táhne, takže my doufáme, že ty děcka sem přijdou, bude je to bavit a jestli v budoucnu hokej hrát budou, tak jedině dobře, ale důležité je, aby nezapomněli, kde první kručky udělali. To vždycky každý z nás si musí pamatovat, ať už to dotáhne kamkoliv. Syn začal chodit vlastně s náma bruslit a začalo to strašně bavit, takže on i tou formou hry, jak to tady mají vedený, tak ho to hodně motivuje, baví ho to, těší se každý trénink prostě. Dneska ve spleti možných možností jde to stále dopředu, takže nalákat děti není dneska nebo namotivovat zase tak důležité, jenom potřeba se snížit na jejich úroveň dětskou, dětský myšlení zapojit, dát do té hry nějaký příběhy a jde to pak samo. Týden hokeje v Blansku přinesl spoustu pozitivních emocí. A to nejen u dětí, ale i u rodičů. Možná jsme dnes viděli budoucího Davida Pastrňáka. Opouštíme Blansko a směřujeme do Moravských Budějovic.